Jakože to bude tam. Takže ty hromadné korespondenci, já bych to mohl třeba udělat. Tady bude dostanete nějaký soubor, třeba ten adresář. Nevadí vám to? Ne, když si budete co chcete. Asi to radši jako natočím, no, to bych věděl. Jo, vy to natáčíte video, a je, a kde máte databází lidí, na který to budete chtít poslat, jo, buď na všechny, nebo jen pro některý. A to dostanete, to budete mít někde na Dčku, v tom počítači. Potom si buď vytvoříte nový dopis, nebo nějaký už dostanete, patrně nějaký už dostanete hotový, už jste to nemuseli vytvářet. No a jaká tam do ty hlavičky někde vlevo je ta adresa, se poslám vpravo, to je jedno, kam to dáme, jo, buď vlevo nebo vpravo, to už je fuk. A takže dáte si korespondence, hromadná korespondence, tady si zvolíte, co chcete, si dopis, obálku, buď vám dám asi dopis nebo obálku, a ty štítky vám tam dávat nebudu, už jsme dělali, takže potom vám ještě ukážu obálku, dáme dopis, vyberte příjemce, takže dáme existující seznám a já to, asi mi to lepší hledá, to je adresář šoupnu k sobě na Dčko akorát, takže nemusíte dlouho tam hledat. Tak já to dám na Dčko. A to na jakém listu, to je většinou na tom listu prvním, a upravit seznam příjemců. Tak buď byste to necháte všem, nebo byste některé odčerkali, případně vám tam dá na x tisíc v úzovkách jména, že tam bude nachystaný soubor, tak potom byste museli použít, buď tady něco rychle odfiltrujete, řeknete, co třeba, já nevím, inženýry, jo, jenom inženýry a nic na jsou všichni inženýry, a tomu třeba ještě z města, já nevím, Brno. Ale tohleto se vám zobrazí jen v případě, že těch hodnot, možností to není moc, jo, já nevím, nad kolika hodnotu, že jich tam hodí stovky tisíce, potom se vám nezobrazí nic, potom musíte použít filtr, a to už to asi pamatujete si na to, jo. Kdybyste dali, já nevím, město je rovno, já nevím, Jihlava, nebo město rovno nic ničemu, já to tam nechám jak to, já tam nic nějak omezovat nebudu, no a potom tady dáte, tady vložit switchovací pole, to rozpůlený, takže najdete na tu spodní část. A jak tady berete postupně povkládat, co potřebujete, jo, že titul, dáte mezeru, já nevím, jméno, mezera, příjmení, jo, enter, jakhle jedete dál, jo, takže potom tam máme nějaká ulice, proseče město. A to je de facto všechno. Náhled výsledku, koukněte si, jak to vypadá, řekněte, jo, hezký, budete se samozřejmě přepínat, potom byste dali dokončit, sloučit, nebo byste to jednou vytiskli, a už jste to poslali a to tady mají nastavený, že dám, nebo dáte upravit, já to dám upravit, sloučím to do velkých dokumentů a na každé stránce potom bude jeden dopis s každou jinou adresou. Jo, je to. A kdybyste chtěli dělat obálku, to je vlastně úplně obdobný, jediný rozdíl tady je, já dám tady novej, a že si tady v té hromadné korespondenci zvolíte obálka, a v té obálce si potom byste si zvolili nějakou velikost, tam by určitě nebyla určitě, byste si zvolili, jakou chtěli, dáte to OK a vznikne z tohohle de facto obálka a ta adresa potom se dá tady do spodní strany, kde máte tady nějaký ten textový polek a tam si to napouchali, jo, to celý. Jasně. Tak co dál? Tak já to budu asi dbát. Bude vytvořit novou tabulku, když si vzpomínáte, jo, že dáte vytvořit, bude to podle nějakého manuálu, dáte si tady tabulka. Jasně. A možná než takovým způsobem, možná, že bych to zavřel, jak budete vytvářet liternou návrh tabulky, jo. A tady byste si dali vždycky název pole, jak se to má jmenovat, to už myslím, že to je úplně jednoduchý. Potom tady dáte datový typ, já se na některé můžu zeptat se, co a to víte sami, krátký dlouhý text, krátký, já myslím do 255 znaků, dlouhý text je libovolně dlouhý, číslo, jména, obvodské číslo, já si myslím, že tam nejsou žádný problémy, po případě potom tady dole, akorát se můžu zeptat na nějaké vlastnosti třeba, čemu slouží indexování, čemu slouží. Jo, vy už umíte číst, tak to tady přečtete, pravo, jo. Že to je nějaké urychlené vyhledávání, třídění a tak dále, zase na úkor, zase se zvětšuje trochu databáze, to je asi nejdůležitější. No a tak byste vytvořili jednu tabulku, druhou tabulku,
A potom je propojíte. Já myslím, tady zrovna propojení nemám, že já propojím knihy a nakladatelství, si vzpomínáte, kdy mezi nimi je relace 1:n, kdy máte na to propojený má. Já tu relaci zničím, abych vám to ukázal. Kdy v jednom nakladatelství je n knih, jo. Aby tohoto plusko vlevo fungovalo, k tomu jsou ty tabulky propojené, jak se propojují, jsou tady, tady už propojený. A je to databáze nástroje, relace a to dám pryč. A buď je možný, že se vám tady neobjeví žádná tabulka, tak byste si ty tabulky, které chcete, přitáhnete, takhle potáž, a které propojíte. Jo, takže tam, kde prima relace 1:n, to je 1, tak jedno nakladatelství vezmu ten jeho primární klíč, to je ten s tím zlatým klíčkem a nejčastěji to má stejný název, jo, že vezmu kód nakladatelství na kód nakladatelství, zajistíme referenční integritu a dám vytvořit. A ještě mi napadá v ty úvodní otázce potom bude trochu teorie, jo, takže co to je třeba integrita, co to je primární klíč, a co to je relace, jaký druhý relací znáte. Je to jasný, nebo chcete k tomu něco říct? Těm pojmům? Radši asi jo. Takže první třeba ta relace, tak ta relace nastavují, je vztah mezi těma tabulkama, jo. Buď máte relaci 1:1, 1:n, m:n, 1:n je nejčastější. Já si jestli vzpomínáte, je to třeba třídní učitel a student. Jeden třídní učitel, když se měl databáze třídních učitelů tabulku a tabulku studentů všech, tak potom relace 1:n, jeden třídní učitel má n studentů. Ale vy máte pouze jednoho třídního, jo. A když se to m:n, tak je to obecně učitel a student. Vy máte hodně učitelů či vás a zase já mám hodně studentů. Jo, to je m:n a 1:1 záznam v jedné tabulce odpovídá jednomu záznamu v druhé tabulce. Ta integrita referenční, co tady můžete zaškrknout, je, že když bych to nezaškrkl, tak já potom můžu, že když bych měl třeba, já nevím, máte učitele, třídní učitele, máte učitele a studenta, třídní učitele a studenta. A kdybych ta referenční integrita nebyla, tak bych do databáze, kde jsou studenti, mohl dát učitele, který neexistuje. No, takhle mě kontroluje tu relaci a nesí, já to zavřu, uložím. A to bylo tady. No tak. A to je jenom extrace tabulka, na tom není nic zvláštního. To je. Ještě jednou. A to byla ta relace 1:n, jestli si vzpomínáte, v jedné třídě n studentů. A tam, kde primární klíč je tady třída, nějaký číslo studenta a přes tu třídu je to propojený. Tak tady nebyla ta integrita, tak lidi tady můžu napsat třídu třeba 10B, když tady žádná 10B nebyla, v tu chvíli by ten student chodí do třídy, která neexistuje. Jo, ta integrita mi zahlásí, pozor, to nejde udělat, musíte první vytvořit třídu 10 a teprve potom tam můžete využít nějakou studenta, jo, takže ta relace 1:n. Takže to je nějaký ten malý základ teorie, potom tam uděláte ty dvě tabulky, propojíte je a asi tam už nic není, ty s tím opravdu prce, stínete, jo. No, protože to je první. No a dotazy a filtry. Jo, no ještě by tam teoreticky mohly být filtry, ale to je úplně jednoduchý. To bude když čas, nebudeme nic dělat. Filtry těch faxů, že třeba já chci, já nevím, thrillery, tak mášněte tady a co ostatní, tak vyškrkáte pryč. Jo, nebo bych chtěl, já nevím, od roku 1980, všechny knížky, tak dáte rok vydání, buď to vyškrkám, což by hodně škrkání, že já dám větší než. Napíšu 1980 a OK a v té chvíli mi to vybere všechny knížky s rokem 1980. No, potom budu chtít ještě, já nevím, titul začínající na něco, třeba bych si dal textové filtry začínající na to a je to hotový. Když chcete všechno zobrazit, tak potom asi dáte tady někde filtr, přepnout filtr, vy ho deaktivujete. Teoreticky, když by bylo hodně času, tak vám ještě můžu dát takový ten rozšířenější filtr, když budu chtít třeba vybrat všechny cestopisy, co byly vydány po roce 1980 a k tomu romány, co byly vydány třeba před rokem 2000, takže nějaký jde podmínka nebo, to tady nemůžete naškrkat, to nejde, jo, takže potom jste museli dát tady volbu upřesnit, tady filtr podle formuláře, dokážete ono, jo, tady to je filtr podle formuláře, a to ještě tady vypnu, abych vám to ukázal ještě jednou, že upřesnit filtr podle formuláře, a tady byste to napsali, jo, takže budu chtít třeba žádný cestopis, co byl vydaný po roce 1980, nebo třeba román, to je tady, který byl vydaný před rokem třeba 1990.
Jo, takže po to dám a přepnu filtr a jak mi to ukáže, chce stopí si, koukám, že ten román se dá takovej, který tam žádný není, který nesplní žádnou tu podmínku, takže ještě bych tady musel upravit ten román. Ten asi nebyl žádný vydaný před rokem 1990, já třeba zkusím třeba před rokem 2000, já jsem se nevěděl, jaký jsou tam podmínky. No tak. Já už tady vidím, že tam mám nějaký romány, co byly vydaný v roce 1997, čili před rokem 2000, jo? Takže to je celý. No, dokáže zúžijte nějakým způsobem výběr, ale když máte hodně dát, jo, myslím, že to není tak důležité. No. Potom tady znova dáte opět vytvořit návrh dotazů. Teďka si vyberte, pro jakou tabulku nebo pro jaký tabulky ten dotaz může být i pro více tabulek, jo, že tam třeba šoupnou B2. A teďka co z těch tabulek budete chtít z toho dotazu vidět, jo, takže já nevím, z jednoho dám tam nějaké věci, to druhý dám třeba, já nevím, název, už jedno. Dáte si obrazí, teďka vidíte jen ty soupeči, které jste si vybrali, jo, ještě tady můžu dát tu cenu. No, a pokud to máte, tak teďka do těch kritérií vy můžete omezit řádky, které chcete, jo, takže ty pole, které chce, připomínám, soupečkům se říká pole, řádkům se říká záznamy, jo, to asi není až tak důležitý úplně. Takže když bych chtěl třeba tituly začínající na, já nevím, na A, jestli to takový nějaký jsou, co kouká na jo, jsou tam určitě, takže dáte na hvězdička a ono se doplní to like k tomu, a když dáte zobrazit, všichni máte začínající na. Vzpomínáte si, kdybych to chtěl mít kdekoliv uprostřed na začátku. Hvězdička na hvězdička. Jasně, vy to víte. Hvězdička na hvězdička v té chvíli to může být kdekoliv. Takže třeba dvojník má uprostřed, jo, na konci asi zrovna nikde asi nebude, jo, ale mohl by být i na konci, kdyby tam to vyhovovalo, to nějaký bylo. Takže tam si značka. Stejně tak kritéria, třeba byste chtěli něco, já nevím, rok vydání mezi roku třeba 80-85, tak bych dal tady větší než 1980 a současně menší než 1980 třeba 5. Jo, takže můžete takhle dělat tím rok vydání, kouknu na to a mám tady mezi 80 až 85. Když bych to chtěl mít ještě seřazený, bych to rychle mohl překontrolovat, dám seřadit ze stupně, kouknu na to, mám to od 80. úplně do 84. No, takže je to s tím endem. Kdybych tam psal pod to, tak je to nebo. Takže když to máte v řádku, ty všechny podmínky, tak je to end. Když napíšete níž, tak je to or. Myslím, že asi je jasný. A potom by tady mohlo být třeba nějaký to dopočítaný pole, jestli si vzpomínáte, tady má nákupní cenu a ještě bych chtěl mít soupeček třeba prodejní cena, která bude třeba dvojnásobná, jo. Takže když jsme napsali prodejní cena, ten název toho soupečku, jak se bude jmenovat, což je libovolný, potom je důležitá dvojtečka ale, dohnatý závorek, a napíšete, s čím chcete počítat, což je ta nákupní cena, velký malý se nerozlišuju. A až na tu závorku pozor dáte, co chcete spočítat, třeba krát 2, že chci, aby ta nákupní cena byla zvýšena na dvojnásobek. Když na to potom pustíte, když něco stálo 26 korun, tak to stojí 52. Dokonce tady si to převzali to kč, jo. Ten formát. Kdyby ten formát tady nějak neběžel, to asi po vás chtít nebudu, tak tady ještě někde, nevím, kde se ten formát dá nastavit tomu soupečku. Tam se hledat, nevím, kde to je. Ten formát tohohle. Asi nevím, v seznamu. A jo, asi v tom seznamu tady bych si dal formát, že jsou tady měna, jo, aby to tam šoupí. Tak. Takže to je ten výběrový dotaz. Ten data pouze vybere a třeba ty vybraný data byste potom mohli vytisknout, že to připojíte na sestavu. Ale když tady máte další dotazy, třeba já ten výběr, výsledek tohle výběru budu chtít vložit do nové tabulky. Já z toho udělám vytvářecí dotaz. Všimněte si, tady má na vršku výběrový, já udělám vytvářecí, to jsou takzvané akční dotazy, to jsou s tím vykřičníkem, to jsou ty, které vám ty data modifikují, vytváří nové tabulky, mažou data a tak dále. Jo. Takže dám vytvářecí. Dáte si název tabulky, což je tabulka, já nevím, třeba napíšu rok. OK. Všimněte si, že si nic nestane, když dám to zobrazit, nic se furt neděje, musíte to spustit, jo. Zatímco v tom výběrovém dotazu to spustit a zobrazení má stejnou funkci, tady už to nemá.
A když to zmáčknete, chystáte se vložit 8 řádků, dám ano a vznikne nová tabulka rok, která má tady tohleto, jo, ten zase můžu zavřít, třeba uložit pod nějakým názvem. No, takže to je vytvářecí dotaz. Další, co tam může vám dát odstraňovací dotaz, kdy třeba z ty tabulky rok budu chtít smazat všechny knížky, co mají, dejme tomu, a prodejní cenu, dáme třeba nákupní cenu menší než 50, jo. Takže dáme se vytvořit návrh dotazů, dám tady rok a dám tady nákupní cena a je menší než 50, kouknu na to a tam, kde se objeví nějaká hodnota, celý ten řádek se smaže, jo? Takže tam už nemusím přidávat další políčka, když tam přidám, nic se neděje, dám z toho že to bude odstraňovací a dám spustit. Chystáte se 7 řádků smazat, dám ano, když otevřu tabulku rok, to už mi tam zjistila jediná knížka, co byla, jo, všichni se ostatní smazali, všichni asi být levnější než těch 50 korun. Co se stane, když ten dotaz spustíte po druhý, abyste nebyli překvapení, tak vám to nabídne 0 řádků, protože už nemá co mazat. Dobrý den. Tady už jste tady všichni. Můžu to se ještě přidat. No. A ještě přijde Vendula za chvíli. No ale tak já ještě jsem udělal tamhle potom 2 židle, no. Jsem vás tady hledala po celý škole, pane. Jste měla zavolat tady. No. Chcete nějakou židlu asi, jo, co tam, takže když vám to nic nezobrazuje. Tak ještě napadá jedinější, jaký dotaz bych vám tady mohl dát, je sumarizační. Já si tady vytvořím nějaký návrh dotazů, třeba pro tu tabulku knihy. A budu chtít třeba zjistit, jaká je průměrná nákupní cena u jednotlivých žánrů, jo? Čili kolik v průměru stojí cestopis, román a tak dále. Čili tam šoupnu žánr a nákupní cenu a pozor, musíte pustit tady ty souhrny, na vršku tady to Ečko, jo? Ta suma taková. Máčnu na to, přibude vám tady nový řádek souhrn, podle žánru to nás skupit a podle nákupní ceny jsou průměr, takže tam AVG. No, když si dáte zobrazit, tak průměrná cena detektivek je 62, 27, cestopisů 62 a tak dále. No, to asi v těch dotazech není moc co vymýšlet. Jsou dotazy? Tak asi ještě ty formuláře, no, nějaký ty základy, no. A sestavy. To jsou, myslím tak poslední, jsou 3, ne? To je ta jedna maturitní okruh, jsou dotazy, ne? Tady tak to máte, no, takhle. Jo, dotazy, filtry, jo, to je jasnačka a formuláře sestavit taky. Zase není moc času na to, nebude. Takže formulář slouží k tomu, že ty data nedáváte přímo do tabulek, že jo, ale dáváte je vlastně mezi uživatelem a tabulku je formulář, jo, protože normálně by bylo celkem složitějších tabulek, jsou třeba desítky, aby uživatel věděl, kam co má psát, jo, tady máme 2 tabulky, aby to psali třeba rovnou. Takže on napíše něco do formuláře a vůbec neřeší, do jakých tabulek se to zapisuje. V tom jednom formuláři třeba může být x tabulek a on zapíše třeba do 5 tabulek současně, když píše do jednoho formuláře, jo, a vůbec neví, jak to je, čili je to uživatelské rozhraní. U toho formuláře určitě doporučuji dát průvodce. No, protože to vám hodně lehčí. Tak si vyberete, pro jakou tabulku, popřípadě pro jaký tabulky chcete udělat ten formulář. Já udělám třeba tu tabulku knihy, nasypnu všechno, dáte další, nebo to jen doklikáte tady tohleto. Takže máte formulář hotový, on je de facto už funkční teď, jo? Takže kdybyste chtěli dát nový záznam, tady najdete na ikonku nový záznam, vyplníte to, jakmile se pohnete doleva doprava, ono se na to samo automaticky uloží. Ty tlačítka tady třeba nemáte odstranit, jo, nebo potřeba některé další funkce tady nejsou, k tomu jsou ty tlačítka malé, takže po vás budu chtít, abyste tam dodělali nějaký ty vlastní tlačítka, on to vypadá pěkně a přitom zabídete čas, jo, takže dáte tady to zobrazení, návrhové zobrazení, učíte to, případně můžete třeba do toho záplatí formuláře, opravdu už budu chtít jen ty základy, ne, hodně jsme to udělali víc, jo. Tak tady najdete na ten návrh, na tlačítka, to je to tlačítko s těma křížkama, kliknete, jak dáte navigace mezi záznamy, třeba přejít na další záznam, buď si můžete udělat vlastní a tím pádem si můžete udělat i tlačítka větší, že, aby uživatel na to strefil a přejít na další, předchozí záznam. A jo, taky byste postupně nasekali, co bych chtěl, nebo co vás napadne. Právě třeba tady máte volbu, a nevím, uložit, vytisknout záznam, odstranit záznam, duplikovat, jo, že jaký byste dali spoustu. Když to potom pustíte, tak už to samozřejmě všechno funguje. Jo, chcete smazat,
chcete se dáte ano, je tam pryč, jo, ten záznam. A, takže navigační tlačítka a potom ještě asi to dopočítaný pole, jestli si vzpomínáte na ně. Jo, že tady má nákupní cenu, třeba buď zase opět dát třeba tu prodejní cenu. A ty původní tlačítka by se odstranily. Jo, ty tlačítka pryč, jo, takže si dáte vlastnosti, či třeba na tohoto šedivaka poklepete, vlastně vám tady objeví seznam vlastností, nebo si tady dáte seznam vlastností a je to někde ve vlastnosti formuláře, či to je formulář, nebo kliknete na tohoto šedý někde vpravo, to je formulář, někde máte navigační tlačítka, dáte ne. Jo, a když si dáte zobrazí, tak už ty originální tady dole nejsou, jsou tady ty nový, jo. A ještě teďka to dopočítané pole, tady dám tady, já to trochu roztáhnu to tělo, dám tady to AB, roztáhnu a dáte tady rovná se, teďka dám, co budu chtít počítat, takže já dám tady opět třeba tu nákupní cenu. A já nevím, zvýším třeba o 50%, jo. A až to do textu 18 bych měl dát nějaký popisek, takže napíšu prodejní cena. A kouknu na to, když stalo něco 32, tak krát 1,5 je 48, jo, takže takhle 10 krát 1,5 je 15. Akorát, že tady mám to klíče, kdyby tady to klíče chtěl mít zobrazený, tak já zase najdu na vlastnosti tohoto textového pole a tady někde máte formát, tady máte někde měna. A tam je na sebe koruny, že počítač nastavená koruna, jo, že v té chvíli tady máte už klíče, jo, když jak najedete. To je celý těch formulářů, tam nic asi není. Dobře, super. A ještě ty sestaví, že jo, jste chtěli. Ta sestava slouží asi, abyste viděli vlastně úvodci, čemu to je. Když máte data v tabulka, tak je potřebujete tu tam vytisknout tomu, ta sestava nebo tisková sestava, jo, takže z toho. A vy buď můžete tisknout nějakou tabulku, nebo udělat nějaký dotaz a v to výsledek toho dotazu vytisknete, jo. Takže já tady dám si určitě průvod se sestavou, já budu tisknout tu tabulku knihy a co budu chtít tisknout, já tam všechno dávat nebudu, protože to tam bylo moc, ty kody dám pryč. Dáte další, jestli si vzpomínáte na to seskupení, vzpomínáte si, to můžete se skupit, jestli budete potřebovat. A to znamená, že by to se skupit toho třeba podle roku vydání, tak budete mít všechny knížky, co byly vydány v roce 81, v 82. A potom ještě v rámci té skupiny můžete udělat výpočty, jo, kolik tam je knížek, jaká je průměrná cena a tak dále. To většinou se skupovali podle žánru, protože těch roků je tam moc a těch knížek v jednom roku je málo. Já dám podle žánru, či podle zadání, a tak už to je asi jen doklikáte, jo. Máte dokončit. No a máte to hotový. No, mám to seskupeny podle žánru a můžete se tady s tím připínat. No a když si dám zavřít, že jo, tak tady máte vlevo 4 zobrazení, návrhové zobrazení, to je to, co znáte, náhled je, vy vidíte tady jednotlivé stránky a včetně zápatí, třeba číslování stránek a jenom připomínám, zobrazení sestavy, je to jedna nekonečná stránka, jakoby, jo. Až do konce, takže to je to zobrazení a sestavy a náhled je hodně podobný. Každopádně, když si kouknu na to návrhové zobrazení, tak tady máte 3 záhlaví sestavy, stránky žánrů, potom stránky podobností a 2 zápatí, takže připomenu, co je co. Takže záhlaví sestavy je tady toto modrý, to jsou ty knihy, jo, to je na první stránce úplně na vršku. Potom máte záhlaví stránky, to je to druhý záhlaví, tam je to žánr, titul, počet stran, je to na každé stránce úplně na vršku, kromě ty první, kde je to pod tím záhlaví staví. Potom máte, podle toho, když to seskupíte, tak máte jméno toho seskupení, čili by to bylo to záhlaví žánru, tam je ten cestopis, detektivka, dobrodružný román. Když to neseskupíte, tak tam nic takového není, jo. Potom tam máte podrobnosti, to jsou ty vlastní informace, ty vlastní knížky. A zápatí žánru tam není, to musíme teprve deaktivovat, to by bylo tady pod tím, kam můžete dát za tu danou skupinu nějaké výpočty. Potom máte zápatí stránky, kde máte číslo stránky, datum a poslední zápatí sestaví. Asi přepnu další stránku. To je na poslední stránce tady dole, kde můžu do toho zápatí sestavit dát se výpočty za všechny knížky, jo. Takže přepnu se, budu chtít tady spočítat, kolik je třeba celkem knih, jo, tak tady dáte si třeba tady to A, B, šoupnu to tam, a tady byste si dali popisek.
knih, jak dáte do toho nevázaného, dáte nějaký výpočet, takže dám rovná se. Teďka musíte dát název funkce, jo, takže je to jako min je nejmenší, max nejmenší, count je počet, sum je součet a AVG je průměr. Mezi sum a count je jasný rozdíl? Všem? Jo? Když máte hodnotu 20 a 10, tak sum je kolik? 30. A count? 2. Výborně, tak to řekněte. Takže napíšu počet, count, count. Pořád všechno je to funkce, takže to musí být potom, když začínáte rovná se, potom název funkce, potom se ve funkci musí být v kulatých závorkách a ještě, jakož tam dám nějaký název nějakého pole, tak to musím dát ještě do hranatých závorek, jo. A jaká count, a jakož, teďka, co bude určitě vyplněný, bude třeba titul, takže dám titul, jo. On zjistí počet řádků, takže to ještě třeba tady, no. Mám tady to zobrazení a najdu na poslední stránku, úplně dolů, celkem knih 98. Jo? A když bych chtěl spočítat třeba jaká je průměrná cena žánru, či kolik v průměru stojí detektivka, román a tak dále, takže samý. Kulatý, do toho dáte hranatý a dáte tady nákupní cena. A maximálně tomu ještě můžu dát třeba formát piča, kdybych chtěl, jo, že chci tady tu měnu, teda formát měna. Pustím, tady vidíte průměrná cena u cestopisu 62 kače, bude ty 27 a tak dále. To je celý. Jo, takže asi spadáda. Dobře. Asi no. Já to dám, možná zaslyšená tabulka bude lepší. Ta kontingenční tabulka, jen připomínám, dostanete něco podobného a tam dostanete x nějakých dotazů, jo, takže o nějakých řešení, co budete dělat. Vlastně máte nějakou velkou tabulku, sice je hezká, že ji máte, něco vyplněnou, ale vy to potřebujete potom nějakým způsobem zpracovat statisticky, jo. Buď tady můžete šoupat nějaký funkce, nějak to hledat, třídit, řadit, což je hrozně pracný a není to takový flexibilní, nebo uděláte kontingenční tabulku a tam to všechno nasykáte na to tata, jo. Takže já tady dám třeba nevím počet a nebo dám ten první věk, jo, že to doplním. Něco mě zajímá, třeba průměrný věk zaměstnanců v závislosti na směně a na pohlaví, normálně bych sem to hrozně blbě počítal, jo. Ale tady to je jednoduchý, dáte si tady někde vložit kontingenční tabulka. Jen připomínám ještě, ono vám to někdy může o 2 řádky nabublat nahoru, že nestůjte úplně nad tím, kdybyste si mohli třeba smazat zadání, kdybyste někdy dělali, tam jsou 2 řádky volný, dáte kontingenční tabulka, teďka si tady označím tu tabulku, když by byla na jiném místě, a dáte na to OK, to je celý. A jaká tady vpravo dáte to, co chcete spočítat, takže já chci spočítat průměrný věk, takže si tady dám někde věk, děkuji. Dáte do těch hodnot, on standardně součet, víte, takže hned vidím, součet těch lidí dohromady mají 5346 let dohromady. Když tu průměr, takže dám nastavení pody hodnot, dám tady průměr. Jo a třeba i toto by mi stačilo. Samozřejmě to mohu dělat asi pomocí funkce, takovou věc. A teďka na čem to závisí, třeba na pohlaví, jo, takže jaké je průměrný věk mužů a žen, takže mužů na tady pohlaví, buď to dáte do sloupečku nebo do řádku, je to celkem jedno a vidím, že průměrný věk mužů je tady 54, žen 52. Jo, nebo taky to dáte sem, že byste to chtěli udělat. A kdybych měl další něčím, na čem by mi to záviselo, třeba mám třeba tu směnu, no, tak tady dáte ještě, kde směna tady je. A tady akorát je de facto jedno, co dáte do sloupečku, co dáte do řádku, akorát čeho je víc, je lepší do řádku, protože ty sloupečky jsou relativně daleko široký, daleko od sebe, zatímco ty řádky jsou jakoby úzký, jo, nad sebou. Takže kdybych to přehodil, tu směnu s tím pohlaví, tak ta tabulka je menší, taková kompaktnější, ale v podstatě je to jedno. A co je tady třeba nepříjemný, že tady nemáte, jak máte popisky řádku a sloupečku, že tady nemáte skutečný název, vám to říkal, že v popisku sloupečku by tady mělo být pohlaví a tady by měla být směna, jo. Člověk teďka neví, co je co, takže proto je dobrý na kartě návrh, určitě to vás budu chtít, na kartě návrh
dát rozložení sestaví a buď to dáte v formě osnovy nebo tabulky, jo. Když dám v formě osnovy, tak vidíte už směna A pohlaví máte napsaný. Můžete by vám tam zobrazoval, jo. A nějaký to formátování, jasně na to kliknete a máte to naformátovaný, to je myslím jasnačka, jo. A po případě si chcete nějaký pruhový sloupečky a tak dále, takže podle vlastních potřeb. K tomu, jak tady máte dole třeba souhrn ty celkový součty, nebo tady vpravo celkový součty, vy třeba nějaký by vás nebudou zajímat, tak můžete je deaktivovat. Jo, v té chvíli bych tam je neměl, asi bych tady největší můžete počítat. To taky Čau. Jasně, já už to, jakož tam ta 3D je dole plná, tak asi na stojáka chvilku, No, jo. to je dobrý. Nazdání opřijte. Jo. Musíme sednout na chvíli. Jo, nebo tady můžete zapnout můj nějaký, co byste potřebovali, nebo zapnout nějaký souhrny a tak dále. Tak, co dál tady můžete dělat? Když by to záviselo třeba na nějaký další věci, třeba já nevím, na vzdělání, no, co tady mám pěknýho. Třeba na funkci, no, nebo vzdělání, na vzdělání test. Tak kdybych chtěl ještě zjistit, jak jsou na tom třeba vysokoškoláci, středoškoláci a tak dále, tak buď to šoupnu do filtru. Zahrnuli jsem všichni, jo. Jsem si už ani ruky, ani tam nevejdeš. Se jenom protáhnu. Luky, oni to nahrávají. Hele, seš ještě Luky v té třídě, nebo ne? Nejsem, můžu tam jít, jestli Jo. chcete. Já tohoto lidi, a potom se domluvíme tu kontingenční tabulku, jestli budete chtít dolů, nebo ne. Sejte, já se rozumím. Jo, takže tady si můžete vybrat, co chcete, jestli středoškoláky, vysokoškoláky, vyučení a tak dále. Můžete vybrat nějakou skupinu, nebo třeba to vzdělání můžu dát do té směny. A máte tady podskupinu středoškoláci a u středoškoláků ve směně A průměrný věk mužů je 60 let, takže takhle to můžete kombinovat, nebo dáte do těch filtrů. A co tady jaká další pěkná věc, třeba tady mám, já nechám vzdělání všechno, že třeba mě zajímá ve směně A, průměrný věk mužů je 54,25 a jak by mě zajímalo, jaký jsou to konkrétní chlapí, jo, co splňují tu podmínku. Stačí na to taká poklepat, otevře se vám nový list, kde máte všechny lidi, že jsou to muži, kde to je, a průměrný věk, když bych tady spočítal, je těch 54, něco, jo, takže mi takhle naskočí. A další, co tady je příjemná, je třeba tabulka graf, omlouvám se, na ty kontingenční graf, zvolíte si tady vhodný graf a když vy tady něco uděláte, vyberu třeba jen, já nevím, vyučený, dám OK, tak samozřejmě, jak se mi to změní tady, jak se mi změní ten graf. Jo, takže, a potom si s tím budeme tady různě hrát, tam asi není už moc co dělat. Takže vlastně, jak tam je v té otázce ty grafy, že to s tím souvisí, tak to udělám z té Jo, kontingenční jasně, toho tabulky. kliknete, to je hodně jednoduchý, jo. A pak jenom nějaký detaily teda, co bude to třeba Jasně, chtít. takže u toho Jasný, grafu, jasný. ten graf si chová potom normálně jako ostatní graf. Dobře. Jo, na kartě rozložení stránky, když byste třeba něco nemohli najít, tak vám na potítku řeknu, jo, nebo vám radí nějaké velké věci a takový, co kde je složení nějaký, tak to vám ukážu, jo, a nebo vám popisovat viry, jako detaily, jo. Takže dáte si tady konce a dáte tady konce oddílu další stránka, tím vám to skočí na další stránku a hlavně tady dole, vidíte oddíl 2, jo. Jo, jsem tady mimořádně, tady vyučování. Dobrý den. Dobrý den. A teďka, že máte dva oddíly, tak každý oddíl může mít jiný okraje, jiný záhlaví, jinou orientaci stránky, jo. Takže když třeba tady tady v prvním oddíle, třeba tady dám, já nevím co, okraje, dám tady, třeba chci tady vlevo, já nevím, 5 centiáků, aby to bylo vidět, dám OK, tak si to pouze v tom prvním, v tom druhém nic není, jo. Stejně tak třeba záhlaví. No, dám tady, když na to jde vidět záhlaví, mám tady oddíl 1, tady do toho záhlaví oddíl můžu napsat třeba ta kapitola A. A když to takhle napíšete, ta kapitola A, tak ona vám to napíše do toho oddílu 1, ale automaticky i do toho oddílu 2. Kdybyste to v tom oddílu 2 začali mazat, tak se vám zase předmaže v tom oddílu 1. Musíte předtím, než to budete mít, tady vypnout to propojit s předchozím.
Jo, takže to vymáčnete a místo kapitola A potom v tom oddílu 2 napíšete kapitola B a tady ten vršek se vám nepřepíše, čili tady máte kapitola A, tady máte kapitola B. Stejně tam musíte odpojit třeba to zápatí, že to zápatí je taky spojený, takže kdybyste chtěli mít zápatí, třeba chcete číslat až tady od té třetí stránky, či na té první stránce nechcete mít nic, tak si to odpojíte a potom byste třeba do toho dolního okraje vložili nějaké číslování stránek. Jen připomínám, když na těch prvních stránkách nemáte žádný číslování, se s tím furt počítá, tak tady máte za třetí, kdybyste tady chtěli za prvé, tak tady dáte formát a tady dáte začít od jedničky, jo. Ty chvíli tady máte 1, 2, na těch prvních stránkách nemáte nic. Pokud byste chtěli vynechat ten číslování na první stránce, tak tomu vůbec oddíl nepotřebujete, jen to byste udělali jednoduše, jak tady máte to návrh, tak tady máte volbu v tom hlavním zápatí jde na první stránce, tím pádem byste mohli první stránku udělat jakoby jinak, si rozumíte, a v té chvíli, když dáte ji na první stránce nemáte nic, kdybych tady dole vložil číslování, tak já totiž je problém, jak je to s nima oddílem, se to někdy pomate a nefunguje to úplně dobře. Kdyby tam nebyly oddíly, tak na té první stránce to číslování můžete vynechat a potom byste tady dali začít od nuly, jo. No, takže to jsou ty oddíly. Celkovou mzdu, dva jednotlivé pracovníky, čili kolik vydělá celkem Pepa, Miloš a tak dále. Pokud budete dělat souhrnice důležitý, v prvním kroku to musíte seřadit, jo, podle čeho chcete dělat souhrn. Jakmile to neseřadíte, už je to špatně, jo. Takže já to seřadím, když to chci udělat za jednotlivý pracovníky, seřadím to podle pracovníka, a kdybych chtěl spočítat průměrnou mzdu střebiště a výhlavy, seřadím to podle bydliště, jo. Když to dá seřadit, pokud máte seřazení, tak potom drťák těch věcí najdete na kartě data, zase to bych vám ještě potom ukázal, a dáte si tady volbu seskupit, jo. Souhrny, děláme asi souhrny. Takže pustíte že na kartě data dáte ty souhrny. A teďka tady dáte, podle čeho jste to seřadili, jak to bude tady na vršku, či podle čeho to chcete seskupit, či to seskupit podle pracovníka, což počítat celkovou mzdu, či tady dáme součet a mzda. A to je celý. Dám OK a vidím, že Jana vydělala celkem 76 000, Jana 62, potom tady máte tu jedničku, to se vám celý zabalí, to se vám rozbalí jen ty součty a to se vám celý rozbalí všechno, nebo ty pluska. A to je celý. Jo, takže to je... Kdybyste to chtěli zničit ten souhrn, tak buď to podle něčeho dáte seřadit, no vám to zničí, anebo na tom souhrnu máte volba odebrat vše a tím ho zničíte. Ověření dát. To dá tady něco jiného. Ověření dat slouží k tomu, že vy obecně do té buňky můžete napsat jakoukoliv hodnotu. Ale jo, ty uživatelé často třeba nejsou úplně zkušení, nechcete, aby vám zkrátka tam psali nějaké blbosti, jo. Takže když bych třeba, já nevím, příjmení předmět a dám třeba tady, místo toho bude lepší známka třeba, jo. A tady známka. A budu chtít, aby tady lidé psali třeba v předmětu, máte příjmení, máte v jakém předmětu, jakou dostala známku. Takže tam jsou známky od 1 do 5. Můžete si nastat situaci, že tam dá nechtějí někdo 6, tak tomu chci zamezit, jo, aby tam dal 1, 2, 3. Když to dáte bloku, ty chcete nastavit nějaké stupní hodnoty, omezit stupní hodnoty, dáte data, teďka tady dáte někde, budu hledat, ověření stupních dat, ověření dat, a tady dáte volbu ověření dat, jo. Obecně jakákoliv hodnota, tak já nechám třeba celé číslo, je mezi, minimum je, doufám, že to je všichni rovno, jak nevím, jestli tam patří, jestli jsou tam i ty krajní hodnoty. No, já to nechám třeba 0 až 5, jestli tam ta 5 tam půjde dát nebo ne, 1 až 5. A tady byste ještě mohli dát nějaké zprávy pro zadávání nebo chybové hlášky, to tam dávat nebudu, dám OK. Takže když napíšu jedničku, tak to tam jde, 5 tam jde taky, tak jsou to ještě všichni krajních hodnot, ale třeba když tam dám 6, to už mi to naběhne chybová hláška. Tu chybovou hlášku si můžete, připomínám, zvolit tady v těch chybových hláškách, si napíšete sami. Jo. Stejně při zadávání, když si něco vyplníte a najdete na to, tak vám potom naběhne bublinková nápověda.
Jo, takže to je jedna tak ty vstupní hodnoty. Samozřejmě tam nemůžete psat třeba nějaký písmenka, jo, to taky nejde. Stejně tak, když máte od do třeba rozsah, pokud máte třeba předměty, máte zkrátky předmětů, matika, čeština a tak dále, tak budete chtít, aby ty lidi tady měli nějaký konečný seznam, aby někdo napsal matika MA, a druhý učitel třeba M. Jo. V těch chvíli máte 2 matematiky a je s tím problém. Takže já třeba to napíšu někam vedle, matematika, ITčka, český jazyk a tak dále, co vás napadne, anglický jazyk. Napište název předmětů, dáte do bloku, dáte si tady ověření dat, dáte tentokrát seznam a jako v zdroji si vyberete někde, co máte napsané. Taky v tom zdroji byste mohli napsat ty jednotlivé položky, kdybyste napsali matematika v středníku, středník je to udělaný středníkem, jo, ale to možná jako jednodušší, to je jedno, co děláte. Tak na to OK, jak tady máte rozvírací nabídku, tady máte ITčo, angličtina a tak dále. Jo, jednak ze zajímavostí, taková tady dobrá funkce, nevím, jestli to po vás budu chtít, asi ne. Kdybych třeba teďka matematiku změnil na, ITčka změnil na IT, třeba na I. Jo, tak tady se vám to samozřejmě nezmění, už akorát místo IT se vám nebude nabízet ten I, ale jsou tady jakoby chyby. Když tady dáte, když tady dáte volbu zakroužkovat neplatná data, nebo máte zakroužky tam, kde to není platný. Jo, takže bych teďka v těch chvíli opravil, tak ono vám to samozřejmě jako neodkroužkuje, tak. Ale když tady dáte vymazat, když to zakroužku znova, tak by to zakroužkovaná jedna. Jo. Tak, toto jsou ověření vstupních hodnot. Teďka další, co třeba můžete chtít, je zakázat zamknout oblasti buněk, jo? Že zkrátka chcete, aby nějaký uživatel vyplňovali nějaký konkrétní sloupečky do další, kde máte nějaký důležitý vzorečky nebo nějaký grafy a tak dále, aby to nesahal, aby to nechtěli nesmazali, jo? Protože uživatelé často opravdu třeba ovládají to je velice málo, třeba středníci, aby vyplnili něco mají. Tady si označíte oblasti buněk, které můžou editovat, čili označíte si buňky, dáte tady pravý tlačítko, forma buněk, na kartě zámek odškrtnete zamknout. Ty buňky, co to mají odškrtli, tak ty se nezamčou, jo? Tak na to OK. Samozřejmě teďka furt můžete dělat cokoliv, nic se nestalo, ale teďka, když dáte na kartě revize zamknout list, teďka byste tam mohli dát to heslo je potřebná pro odemčení, jo? To už bych očekával, že běžní uživatelé to ani nebudou nějak vědět, tak to dám klidně bez hesla na OK. A teďka tady nemůžu psát. Zatímco tady, kde to nebylo zamčený, co můžete, jo? Takže to je tohleto. Každopádně tady můžete třeba ten list furt vzít a klidně můžete odstranit, můžete ho přejmenovat, můžete ho přesunout. Kdybyste chtěli zakázat i manipulace s těma listama, tak potom tady máte zamknout sešit, tak byste dali OK, tak tady už dáte projekt začítko, víte, že ani už nemůžu odstranit, nemůžu ho přesunout, nemůžu ho přejmenovat, nemůžu nic. Ale zase můžu klidně odemknout, vlastně můžu všechno. Tak to je tohleto, toho tam je teda. Ukotvení příček a nastavení tisku. Dám tady jinou tabulku, já dám tady tisk. Takže tisk, když máte malou tabulku, tak není co řešit. Problém, když je velká tabulka, potřebujete ji vytisknout. Když tady dáte, já nevím, tady je vytisknout nějaký náhled tisku, takže na tom jedete, tak tady vidíte, že první stránka Wood, druhá stránka už mi tady chybí záhlaví, že on se to tiskne postupně z vrška dolů. Takže nevím, jaký soupeček, na třetí sice vidím záhlavě, jestli tady vlevo nevidím jednotlivý přímíř, ta tabulka je příliš široká, jo? Takže by bylo ideální, abych na každé stránce, pokud to nechcete sepit do toho nějakého velkého archu, abych měl znova opakující se záhlaví, popřít ten první řádek a první soupeček, jo? Takže jak to tam dostat? A po případě tady ještě vidíte, že funkce jeden soupeček mě přetíká do těch dalších, když na 5., 6. stránku, jo? Takže chtěl bych to třeba trochu zdrcnout. Takže co třeba tady můžu udělat, je, že můžu zmenšit okraje. On tady to na první pohled není až tak vidět, takže když tady dáte karta rozložení stránky, dám si tady okraje, tak je to stejně jak ve Wordu, dám si vlastní okraje. Tady vlastní okraje. A můžu třeba to tady levej, pravý dám 1 centiák, když dáte náhled, už v té chvíli už to mám na 4 stránky, jo, takže si ti okraje už třeba omezit. Vypnu náhled, ale tady nemám, myslím, opakovat ten první řádek a první
sloupeček, takže to tam potřebuju dostat. Buď najdu na tento malý čtvereček, nebo tady dáte třeba okraje, dáte si vlastní okraje nebo orientaci, no tam ne. A velikost, další velikost papíru, čím někčím tam najedete a dostanete se tady do nějakých těch záložek, jo. Takže s tou hudbou vám ještě trochu ukážu. Okraje byste si nastavili tady, že jo, třeba to je druhá volba a hlavně tady máte tu kartu list a tady máte nahoře opakovat řádky a vlevo opakovat sloupečky si naznačíte. Když dáte náhled, tak vidíte, že na první, na druhý, na třetí, na čtvrtý, naše stránka se vám tady opakuje jak první řádek, tak první sloupeček. Problém je, že tím, že mi tady přibyly ty další řádky a sloupečky, tak mi to zase opět tady ta funkce připěkla doprava. Kdybych tam nechtěl a třeba už nemůžu dát uší okraje, protože už třeba tiskárna uší okraje nepodporuje, tak potom jediná možnost je, že tady zmenšíte měřítko. Řekněte, ano, bude to menší, dáte třeba jen tomu 90%. Nebo řekněte natvrdo, ano, já chci třeba, že to bude na šířku té stránky, na výšku té stránky a to měřítko si uprav, jaký ty uznáš za vhodný. Když jsem to už nastavil, dám si tady náhled, nebo vytisknout, to už to má teďka na 4 stránky, on to jakoby zmenšil. Jo? A další, kdybych tady chtěl teďka pracovat se záhlavním zápatím, něco jako ve Wordu, tak jsou tady dvě možnosti, tady bych mohl ukázat to druhý. Tady dole vpravo máte křivý zobrazení, to je takový to klasický, tohleto prostředí, co máte, tak je to de facto stejný, akorát, že tady vidíte, jak by ten excelácká tabulka byla na stránkách. Jo, jako kdybyste chtěli dát tiskčí, tady můžete dávat samozřejmě všechny funkce, všechno tady funguje, ale máte tady různý okraje a tak dále. Takže když byste chtěli záhlaví, klikněte do záhlaví a můžete dát číslo stránek, počet stránek, co uznáte za vhodný. To záhlaví je půlený na 3 části, stejně tak zápatí je půlený taky na 3 části. Jo? Takže tímto způsobem to můžete omezit. Já zase to nebudu chtít po vás tolik, co jinde. Po případě mi napadá, že tady, kdybyste třeba chtěli tisknout jen část, jo, cituji tisknout část tabulky, jak si vyberete, když si tady dáte vytisknout, tak tady dáte volbu a vytisknout výběr. Teď bychom vytiskli ten výběr, jo, ne celá tabulka. Kdybyste to chtěli trvale mít ten nějaký výběr tisknout, tak si dáte to do bloku a dáte si na kartě rozložení stránky oblast tisku, nastavit oblast tisku, když se natiskne tahle oblast, když ho nastavím a když ji teďka nebudu mít vybranou a dáte si tady vytisknout, tak se vám nabídne vytisknout aktivní listy. A co se stalo teďka, když jsem dal výběr, že já jsem stál v jedné buňce a ono automatik k tomu přidalo i to za první řádek, první sloupeček, takže on vybral aktivní výběr, když jsem stál v jedné buňce, jo. To viděl takovou jako taková blbost, a když je aktivní list, tak vám to nabídne všechno. A co tam bylo dál? Zápatí, záhlaví, ukotvení příček. Když to někdy listujete, vy máte seznam, a najednou nevidím, jaký sloupeček, tak furt bych musel jezdit nahoru dolů, tak je třeba dobrý si zamknout ten první sloupeček, takže jak to udělat, stojíte tam, dáte si na kartě zobrazení, tak tam ne, nebo jo, je tam, na kartě zobrazení dáte ukotvit příčky a dáte si tady ukotvit vodní řádek třeba, a ty chvíli ten vodní řádek ukotvený nemůže listovat, furt ho tady vidíte. Jo? Po případě se na to uvolní příčky. Kdybyste třeba chtěli zamknout jak ten první řádek, tak první sloupeček, tak se najednou se vždycky zamyká na tou buňku, kde stojíte. Takže když se na buňce B2 se zamkne první řádek, první sloupeček, že se zamyká se nad tím a vlevo od toho, takže tady dám ukotvit příčky a jaká můžu pohybovat jak dolů, tak třeba také doprava. Mám tady zamčený obě části. Ten poličkou to chcete seřadit, třeba já nevím, podle datu, podle věku a dáte si tady seřadit od nejmenšího k největšímu, třeba má to seřazený. Jasný. Pokud bych to chtěl podle více kritérií, třeba bych to chtěl seřadit podle, já nevím, vzdělání a v rámci třeba, pokud má někdo třeba vyučený, tak od nejmladšího po nejstarší, nebo od nejstaršího k nejmladšímu, to je jedno, tak je to podle více kritérií, tak musíte tady dát potom vlastní řazení a první jakoby parametr je třeba v tomto případě věk, co jsem chtěl, vzdělání, přidat úroveň a pokud má někdo stejné vzdělání,
tak to chci podle věku třeba od nejstaršího k nejmenšímu na OK. A potom má tady skupinu středoškoláků, ty středoškoláky má seřazený od nejstaršího po nejmladší, potom má skupinu vyučených, zase od nejstaršího vyučeného až tady po nejmladšího vyučeného a tak dále. No, pozorka u toho řazení, abyste neměl označený takhle pár buněk, protože on by potom měl tendenci to řadit na těch buňkách, ne celý ten seznam. To je nejlepší jenom stát. Tak to je řazení, filtry. Ty jednoduchý filtry teda jsou jednoduchý, ty druhý jsou složitější, dáte filtr a je to stejně jak v tom ACESu, jak jsem vám ukazoval, jo. Chcete tady nějaký věk, tak si dáte, buď to odškrtkáte, tady dáte volbu, je větší, menší, první, nad průměrem, pod průměrem. Jasnačka, jo. Čím více dáte filtru, všechno mezi nimi je end. No, takže čím toho dáte více, tak tím se vám ten výběr stále zužuje a zužuje, jo. Takže mezi tím jsou endové položky. Bohužel tento filtr neumožní všechno. Já třeba tady můžu vyberte Marii, která splňuje buď jednu nebo druhou podmínku. To pomocí tamtoho filtru nejde udělat, jo. Protože tady bohužel pomocí toho rozšířeného filtru musíte kus ty kritéria napsat vedle. Čili já skopíruju záhlaví, to záhlaví tam nemusí být ani celý, jen to, co potřebujete. A já tady potřebuji vnatá všechno, potřebuji jméno. Takže napište si z těch rozšířených filtrů, okopírujete jedno tady to záhlaví, jak tam napíšete ty kritéria. Čili já chci Marii, už ho napíšu, já už kopíruju, tím neudělám chybu. A teda má výšku větší než 170. Pozor, vidíš větší, tak jak se to píše. A akorát nebo hmotnost. Kdyby to platilo současně, tak tu hmotnost napíšete vedle. Když tam podmínka nebo, to znamená, že aby byla vybraná, stačí, aby splňoval buď jednu nebo druhou podmínku, samozřejmě může splňovat obě dvě podmínky, tak tam píšte pořádek níž. A tam nemusíme znovu psát to Marie. Správně musíte, protože jinak každý řádek vyhodnocuje samostatně, čili on by vybral všechny Marie z výšku větší než 170, nebo kohokoliv v hmotnosti větší než 70. Čili tu Marii tam musíme šoupnout ještě jednou, jo? Tak, potom si dáte data. Tady máte, je to rozšířený filtr, ale tady se tomu říká upřesnit, jo. Takže já nevím, proč když dáte upřesnit, všimněte si, že to už máte rozšířený filtr. Oblast seznamu, to je ta tabulka, i ze záhlaví vyberete. Potom tady máte oblast kritérií, nebo se vybere samo, jo. To vyberete všechny ty kritéria, dáte kopírovat jinam, když byste to nedali, se vám to aplikuje do tohle základního filtru, což by taky nevadilo. Dáte kopírovat do a máš někam potom. Dám OK. A vyberu se všechny Marie, s tím, že první Marie má hmotnost větší než 170 a hmotnost, ta výšku i hmotnost splňuje, druhá Marie taky splňuje hmotnost i výšku, ale ta třetí splňuje výšku, ale hmotnost ne, protože má menší než, tady máme větší než 70, tady má menší, ale je vybraná díky tomuhle prvnímu a tato je zase nesplňuje výšku, ale hmotnost. Kdyby to bylo v jednom řádku, tak se vám vyberou pouze ty první dvě, ty další dvě už ne. No, takže to je ten filtr. No, takže takhle budete dělat jeden, druhý, co mi napadne. Že třeba tady ta otázka mi přijde jako moc jednoduchá na 7 minut, jako zase. Tady ty, ne, jako tady ty filtry a to, no. Jo, že tam máte berte, ukážete filtr, seřadíte něco, teďka mi tady uděláte třeba dva tyhle, on bude intervát, a ještě tam máte text do soupečku. Jo, to přišlo taková rychlovka. No tak ono něco jo, ale... Chce to dělat pomaly, že jo, trošku. No a ono třeba dostanete třeba 3 filtry, ono se někdy z toho zahrábnete a se neznamená to, že když to ukážete mě za 5 minut, že vás tam budou dusit 7,5 minuty, jo. Opravdu třeba když někdo řekne rychle, jak ho za 4 minuty pustím, řeknu hezky na sebe, jo. Tak to je dobrý. Jo, už jsem to někdy stalo. A taky někdy třeba někdo za 4 minuty odešel, když byl potichu, já jsem řekl na sebe a na se nemuseli se minut koukat. Teďka jsem chtěla ten text do sloupečku. Kde to je? Já to nevidím. Ne, kdy to máte? Posledního srpna. Ani za boha nevím. Tady. A já to takhle mám posunout, to nemusíme řešit. Tak, text ze sloupců. Vy často třeba můžete naimportovat nějaký data, kde ty data máte v jedné buňce, chcete to rozsekat. Jo, je to asi jednoduchý, označíte si, co byste chtěli rozsekat. S tím, že tady mezi těma jménama máte mezeru, že jo, jako dělící část.
Takže potom dáte data, dáte si ten text do sloupců, a tady jste si vybrali, jaký chcete použít oddělovač, v tomto případě je to mezera. Dáte mezera, abyste dali nějaký středník, co by záleží, co tam je mezi tím, dáte dokončit, to je to rozsekaný, to je celý. No, abyste viděli, o co jde. Třeba tady mezi tím jsou tady nějaká čárka, jo, takže bych tady dal se do bloku tady jiný oddělovač, což ta většinou bývá, že všude máte stejný oddělovač mezi jednotlivými záznamama. Když dám text do sloupců, v tomto případě bych se asi musel zvolit čárku. Dám dokončit, má čárka. Kdybych tady chtěl rozseknout to PFČ, tak tady můžu využít toho, že mezeru nemůžu, že bych si to rozsekal na 3 části, třeba, já nevím, jehličku v by si mi rozdělil. Ale zase, že PFČ se skládá z 5 znaků, s tou mezerou ze 6, jo. Takže to dá do bloku. No, ale to nahrávám. A ještě si to nahrávám. No, teďka ne, no, my teďka před nadlučování, jestli tak já bych přišel. Jo, dobrá. Jo. Tak. Takže dám text do sloupce, tady bych dal tentokrát pevná šířka, tady si vyberu, co to je, to vyšoupnu, vy to nechám na tím PFČ, těch plných x znaků dáte dokončit, je to rozsekaný, jo. Tak jo, tak fajn. Akorát třeba, co vám doporučuji, ale jestli to nemáte, tak to máte blbý. Pokud nemáte doma Office 2013, tak to máte ještě horší. Tak grafy, člověk říká na první věc, že to je jednoduchá věc, ale tady ty grafy vypadají trošičku jinak, jo. Takže pozor na to, pokud je, všechny ostatní věci je fakt to jedno, to děláte v Office 2007 nebo 10, to je všechno stejný. Pokud nemáte ty trojkový, protože asi nikdo z vás většinou doma nemáte, ale ty grafy jsou jiný. A to celkem výrazně, jo. Takže potom může nastat, že na to budete koukat, jak tele na vrata, jak se říká, jo. Abyste nebyli, potom, když by vám to nějak nešlo, tak buď vás ještě musím klidně sem pustit, jo, anebo vám to, abyste to třeba nacvičili, ještě třeba ráno, není problém vás tady ještě pustit, abyste to odzkoušeli. Bohužel to jde ty učebně, já tam nechám a potom u maturity, jo. Protože tady, jo, chci udělat tady nějaký graf, že zase označíte, to je celkem jednoduchý, a dáte si vložit graf, a buď vám tady, což je výhoda, tady máte doporučené grafy, že on vám rovnou ty nejvhodnější grafy rovnou doporučuje, rovnou byste mohli udělat, což je příjemný. Pokud by tady mezi tím žádný vám nevyhovoval, tak si dáte všechny grafy a dáte si tady, jaký byste chtěli, jo, že tady vloží nějaký graf, dáte OK, máte ho tam hotový. Ale teďka jde o ty úpravy. A buď spoustu věcí můžete upravit tady na vršku ty vzhledy, po případě tady v tom formátu, ale pokud jste měli dřívější verzi Excelu, tak tady byla ještě jedna karta a v té kartě jste právě nastavovali třeba, já nevím, jestli chcete mít nějaký záhled a tak dále. Teďka to tady nemáte, tu třetí kartu, jo. Takže když bych třeba tady chtěl, já nevím, třeba tady ty popisky vložit. Jo, tady na kartě návrh na ní tady nemáte ty popisky, jak je tam rychle vložit. Jo, tady sice jsou nějaké přednastavené věci, tím by to teoreticky šlo, takže potom jste přes ty 3 vpravo dělat, jo, takže pozor na to. Takže já třeba chci tady popisky dát, mášnu popisky dát, už tam máte. Pokud by vám tady nevyhovovali, tak tady jsou úroky, ještě tady to máte přímo hodnoty zobrazený, tak si tady dáte na tu šipku vpravo a najdete třeba sem, kde to je, popisky dát, ale musím taky zkoumat. Dáte si tady další možnosti, jo, tady. Ono vám tady naběhne právě taková ta pravá tabulka, kde si potom musíte to poupravovat, jo. Takže když bych tady to chtěl vidět ne hodnotu, ale procent, tak si dáte třeba tady procenta. Když chci vidět tady ten úrok, tak nevím, co to je, úrok to je název kategorie, tak to dáte název kategorie. Chcete to vidět třeba, kde to je, to zobrazení. Na středu, za zakončení třeba dáte, skákat tady to máte. Je to všechno v tom pravým. Chcete tady změnit třeba barvičku pozadí, tak musíte na to, máte třeba na to pozadí, je to v tom možnosti grafu, jaká kde, musíte si tady najít na kyblík, ono člověk je na většině hledá, kam má vůbec najet, jo. Já si tady dám kyblík, já si tady výplň, jaká chcete jakou výplň, jo. Tam se třeba tady souvislou, nebo přechodovou, to už je detail, jakou si dáte. Ale je to tady vpravo, jo. Já nevím, chtěli byste, a tady najdu na nějakou, třeba tady to posunu, třeba úkol tady. Jo, chci posunout ten složení svůj systém, že většinou ty grafy začínají na 0,0, kde má 10 000, ještě mám nějaký vzhled z toho.
Já to tady zvolím, tu tabulku. Jaký typ grafu budete mít, tak to vám vždycky řeknu, takže to nemusíte nějak řešit. Já chci tady vložit graf a buď tady můžu vložit třeba ten XY bodový, mám ho tam. Je tam, samozřejmě tady na vršku si můžete zvolit rychle nějaký vzhled nebo nějaký rychlý formát, to by až takový problém nebyl, ale třeba chci posunout souřadnicový systém, tak máš tady na ten spodek. Což se mi tady vybere formát osí, ten graf se skládá z jednotlivých komponent. Buď na tu komponenty kliknete, nebo si tady přímo vyberete. Na to nějak nejde kliknout. Na to nejde ani kliknout, koukám jakoby ty komponenty. Jo, tady už tak to je vedle možností grafu, vy si tady vyberte, co chcete, jo. Já bych říkal, na ty grafy sám nejsou moc zvyklý, dělá v tomhle tom, ještě to nemá zafixovaný. A já bych tady chtěl změnit souřadnicový systém, aby to začínalo na tisíce. Teďka jsou někde ve výplni, teďka marně člověk hledá ve výplni a tady to nikde není. Jo, dáte tady nějaký stínování, taky tady je prd. Musím se přepnout do tyhle třetí záložky, a tam to taky není. Jo, a já v tom taky někdy hledám, jo. Je to tady v tom třetím. A je to tady možností osí, jo. A jak tady máte minimum, dám tady těch 1000. Jo, pokud na to člověk není fakt zvyklý a už je to posunutý. Stejně tak, když bych si máš tu druhou osu, jak to mě rovnou tady naskočí možnosti osy, tady dám třeba, třeba dám tady 1000, to má stejně jak vedle. Jo, když tady dáte, tak už ten graf je podobný vůči tomuhle vedle. Jo, a budu chtít třeba zmínit text, jo, název grafu, a jako to klikněte, napíšete to, ale chtěli byste třeba jiný font, takže buď to změníte tady nějak na vršku, nebo si musíte tady dostat do možností textu a můžete ho třeba nějakým způsobem ten text třeba obarvit, jo, to už je jedno, nějakou výplní. Jo, ale pozor, musíte furt se tady v tomhletom různě pohybovat, takže na možnosti názvu, možnosti, každá má tady jako jednotlivou kapitolu. A v tom dřívějším Excelu to bylo úplně jiný, to bylo opravdu tady třetí záložka, takže opravdu třeba je to blbá věc, jo, ale třeba nahráváte? Jo, nahrávám. Ale tak to vážně nepřestaňte nahrávat. No to asi tady všechno tohleto. Máte? Třeba nevím, to asi třeba dřevovou, to si znáte, že tam jedna buňka, která druhá buňka. Máte to, no tak já jsem to umáčkal. Jedna buňka, která druhá buňka dáte a máte to vynásobený. Když dvě buňky rovná se jedna plus druhá, jo? Takže všude hledejte složitosti. A potom základní funkce, co jsou tady na vršku. Jo? Takže průměr, počet, maximum, minimum jsou myslím značka, takže to se ani moc ptát budu. A potom nějaký trochu složitější, takže třeba funkce, já nevím, když, takže budu chtít větší, a když má někdo větší než 85, tak je chytrý, jinak slaboduchej, třeba, takže dáte, buď tady někde, najdete tady někde funkce, a někde, já to tady studima nedělám, tady vzorce, tady si našli, která by se k tomu mohla hodit, a to si tady nehledám, nebo si tady děláte zkrátka fx, a tady to dohledáte, jo, takže já dám, máte naposled použité, nebo byste si tady museli hledat v nějaké skupině, takže já tady mám naposled použitý, dám když. Podmínka. Pozor na tu podmínku. Když je ta buňka, ta C4, menší než 85, pište tady tu podmínku do toho. A pozor musíte ještě říct, jaká buňka, jo. Někteří napíšou jen třeba menší než 85, ale co menší než 85, jo. Že tu buňku, na kterou chcete dělat, tak když ji má míň, tak je hloupej. A jinak je chytrý, jo. A dám OK a potom už to jen roztahnu. Jo, je to celý, hloupej, chytrý. Další třeba tady. Co zjistí počet pešků, nováků, milošů a tak dále. Jakou funkci na to vrhneme? Count if, jo, count je počet. On to je přeložená, jo, ta funkce. Kdybych chtěl zjistit počet všech hodnot, tak dáte funkce počet. A když chcete počet s podmínkou, tak to už není přeložené jako count if, jo. Tam byl count ifem. Najdu na count if. A si tady dáte podmínku, takže chci zjistit počet nováků, takže oblast je tady tahle ta buňka až dolů. Pozor, celou tu oblast, jakož to budu tady potom rozkopírovávat dolů, tak to potřebuji zamknout. F4 a kritérium je tady pešek, tak bych ho tady mohl napsat, ale se bych to nemohl roztáhnout. A on mi zjistí ty oblasti, kolik je tam pešků, dám OK, roztáhnu a zjistím, kolik je tam pešků, kolik je tam nováků, kolik je tam milošů. Jo, jasný. No, count if.
Myslím třeba ještě probírat kam i, že jste tam mohli dát více podmínek, to vám tam dávat nebudu asi, jo, od tady do teď. Dobře. Další třeba, já nevím, Dove Out, to je ta podmínka, jestli si vzpomínáte rank, jo, to vám zjistí pořadí, zjistí vám to pořadí, co je největší číslo, třeba může být na prvním místě, nebo naopak může být na posledním místě, jo, takže najdu funkci rank. A tady mě zajímá, kdo se nejvíce outbe na první, do nejméně na posledním, jo, takže najdu funkci rank. Tak. Číslo je číslo, jehož pořadí chcete zjistit, to je těch 25 000. Odkaz je ten celý, kde to hledáte, pozor, si to budu chtít zamykat, protože to budu roztahovat. A to pořadí je, jestli to chcete udělat se stupně nebo ze stupně. To znamená, že jestli chcete, aby největší číslo bylo na prvním místě, tak tam nedáte nic nebo nulu. Pokud byste chtěli, aby největší číslo bylo na posledním místě, tak dáte jedničku. Příklad, já nevím, když házíte dodáváky, tak největší hodnota je nejlepší, tak byste tam nedávali nic. Ale když budete mít běh na 5 km, tak menší hodnota je lepší. Čili byste tady museli dát jedničku, jo? Aby menší hodnota byla na prvním místě. Dáte na to OK a jen to roztahnu. Jo, je to hotový. Teoreticky se vám tam může ještě objevit funkce, dejme tomu S vyhledat. Vzpomínáte si na ní trošku? Asi ne. Slabě. Třeba, já jsem zvládal jednodušší. Především nějaká hezčí. Třeba tohleto, S vyhledám. A já tady budu chtít napsat dole, když napíšu 5, tak chci, aby se mi tady objevilo Aleš. Jo, kdybych tady napsal na základě ty hodnoty, když tady napíšu třeba 2, tak se mi tady objeví 2 je Karel. Jo, čili na základě ty hodnoty v tom prvním sloupečku se mi vyhledávají hodnoty v těch dalších sloupečcích. Takže já funkci S vyhledat. Hledat. Hledat je, jakou hodnotu hledám, to je ta 5, či nebo uchat do tohle, či napište nějakou hodnotu, co byste chtěli vyhledat. Tabulka je jasná, akorát ji tady označte bez záhlaví. Sloupeček je číslo sloupečku, jehož hodnotu chcete vrátit. Takže když chci vrátit jméno, tak to bude druhý sloupeček, když bych chtěl vrátit příjmení, tak to bude třetí sloupeček. A pozor, počítat to v rámci té tabulky, čili když by ta celá tabulka byla posunutá někde vpravo, tak furt to bude první, druhý, třetí. Ale pozor, neoznačujte sloupeček, ale dáte číslo toho sloupečku, čili když jsou jméno, tak tady dám 2. Když bych chtěl příjmení, dáte 3, jo? A ten typ asi po vás daní nebudu. Tam se píše pravda, nepravda, na to OK. A vidíte, mám tady Aleš. 5. Když bych tady dal třeba 20, to by mě měl naběhnout David. Já mám tady Davida. No a to je asi všechno. Funkci, když dáte nějaký základní sečíst. A nezapomeňte, když budou se tady ty absolutní hodnoty a relativní, pojďte si s tím přes tu F4. Pojďte si. Je taková blbost, jo, ale lidi jsou na to někdy překvapení, co to vlastně po nich chci. A je to úplně jednoduchý, co to najdu. Ještě to vám tam ukážu jako poslední. Jo, relativní absolutní znáte odkaz, nebo ne? Relativní je bez toho zamčení, absolutní s tím zamčením. Takže když já třeba tady mám měsíc má počet hodin a hrubý příjem spočítáte, takže dáte počet hodin krát plat za 1 hodinu, že tak dáte rovná se B11 krát ten plat a ten plat, až to budu roztahovat, tak by se mi ty hodiny se mi budou posouvat dolů, ale ten plat taky, takže já potřebuji ten plat zamknout a tomu se říká absolutní odkaz. To je to, když to zamknete s těma dolarama, to je celý. No, když zamknete, roztáhnete a vlastně tady se mi z té 12 posunulo to na tu 10, to modrý, ale tady to červený furt zůstalo stát. No, takže s těma dolarama to je absolutní odkaz. Tak jo. To je všechno. Asi tak, jestli to vás všechno.